The war between vampire and lycan has raged for centuries. I was a loyal soldier in that battle, but I was betrayed, and now my own kind have turned against me. Yet I alone hold the key to saving our future. A powerful immortal has returned. Marcus, he's the one. Tento film samozřejmě navazuje na film předchozí. V němž jsem zabila Viktora a já se Scottem Speedmanem jsme se tak nějak zaseknuli ve chvíli, kdy moc nevíme, co se stane. Na začátku filmu se vracíte a vidíte, co se dělo před vznikem dohody. What makes you think we're gonna find him now? I was the one who exiled him. Selene právě zabila Viktora, takže se stala nepřítelem svého vlastního klanu. Samozřejmě také klanu Vlkodlaků a Markuse, který má své vlastní úmysly. První film byl zajímavý fenomén, protože lidé si mysleli, že jsme měli mnohem větší rozpočet, než jsme doopravdy měli. Úžasné bylo, když jsme se vrátili po druhé a řekli si, tak teď máme rozpočet takový, jaký jsme si představovali na první film, tak co s tím uděláme? Příběh je mnohem epičtější, je mnohem hlubší. Vše se zdá mnohem větší. Jsou zde dva příběhy. Jeden je z minulosti, kde se dovídáme, odkud přišel Viktor a odkud Markus. Druhý je ze současnosti, kde jsou Selen a Michael pronásledováni nejbrutálnějším upírem všech dob. Not lycans or vampires. A new race created in the image of their maker. Me. Myslím si, že začátek filmu je pro Selen velice rozporuplný. Samozřejmě vše, co si myslela, je pravda. Po staletí se to nevědělo a vzhledem k tomu, že zabila Viktora, což jí postavilo proti všem upírům, Michael se stal jejím jediným spojencem. V prvním filmu jsem v podstatě nevěděl, co se děje. Běhal jsem dokola, pořád jsem byl někde zachraňován a ona se vždycky od někud zjevila a vytáhla mne z problému. V tomto filmu hrají mnohem silnější postavu. Tentokrát je skutečně akční. Je jí mnohem jasnější, proč bojuje s lidmi, se kterými bojuje. Je ve svém poslání mnohem zarytější. Není tak naprogramovaná jako v prvním díle. No, wait. No match for him. Nebyla jsem moc atletické dítě. Byla jsem spíš tanečnice, takže jsem si nebyla příliš jistá svou schopností někoho uhodit nebo například skočit ze střechy budovy. V prvním díle jsem byla dost nesvá a musela jsem projít 3měsíčním tréninkem. Tentokrát jsem s tím měla více zkušeností, takže to pro mě bylo mnohem jednodušší. Jsem pořád nervózní, když po mně chtějí, abych v podpatcích vyběhla několik pater schodů. To mě děsí nejvíc. V akčních scénách je v tomto filmu mnohem lepší, protože se v boji cítí mnohem jistěji. Víte, před natáčením prvního filmu nikdy skutečně nehrála bojovnici, ale z toho snímku se hrozně moc naučila a v tomto filmu jim to dokáže pěkně natřít. Kate chce skutečně zkusit úplně všechno. Jednou dělá salto dozadu skrz díru ve dřevěném mostíku uvnitř kopky. Přivázali jsme Kate na železná lana. Vytáhli jsme ji asi 5 metrů do vzduchu a spustili ji prudce dolů. V té chvíli byla Kate dost nejistá, ale scéna vyšla výborně. Vypadá skutečně sexy, voda krásně vystříkla, ona vytasila své pistole a pokračovala ve střelbě. Bylo to super. Já a Mike Gunter, dubler Scotta Speedmana, jsme už léta přátelé. Byl s námi i u tohoto natáčení, stejně jako u prvního, aby dubloval Scotta. Bohužel jsme jeho talentu a zkušeností moc nevyužili, protože Speedman chtěl dělat všechno sám. Scott dělal jednu scénu v doku.
Je připoután na lanech a na hrudi má polštářky z krví. Markus ho zvedne, vyhodí ho do vzduchu a práskne s ním o dok, kde se napíchne na zlomenou tyč. V tu chvíli polštářky prasknou. Scéna vyšla úplně úžasně. V tomto filmu jsem zabil v podstatě úplně všechny. Večer po práci jdu domů, někdo z Anglie mi zavolá a říká: Čau Tony, jak se vede? Dobrý. Koho si dnes zabil? No, 3 koně a farmáře. Takže je jasné, že Markus má skutečnou chuť k jídlu. Je to opravdu někdo, koho si sebou do baru asi nevezmete. Líbí se mi, že film není celý upravován pomocí počítače a mám rád, když postavy jsou opravdoví lidé. Více mi to vyhovuje. Myslím, že je mnohem strašidelnější, když jsou to skuteční lidé, než když je to nějaká počítačová věcička létající kolem dokola. Vybral jsem tuto lokaci, protože jsem tam chtěl sníh, ale 2 dny před natáčením ještě nespadla ani vločka. Ale den před natáčením začala velká vánice, takže jsme měli obrovské štěstí. V podstatě, když jsme natáčeli, bylo tam až moc sněhu, takže jsme ho museli hodně odstranit, ale vypadalo to úplně úžasně. Byla tam docela zima a samozřejmě napadlo strašně moc sněhu, ale nemyslím si, že to bylo tak hrozné, jak se původně všichni obávali. Asi po týdnu nebo 10 dnech začala být situace trošičku prekérnější, protože sníh byl už opravdu moc hluboký. Retreat to the woods. I will stay and fight. You need my help. I need you alive. Každý kůň má svou specialitku. Existuje něco, v čem jsou skutečně dobří. To, co zrovna ten kůň dělá, už dělá 14 let. A je trénován tak, že když řeknete akce, udělá svůj kousek. Takže se tak připravujeme na scénu a on je v pozadí připraven vyrazit. Má běžet dopředu, dostat se na značku a když někdo zavolá akce, v tu chvíli udělá svůj herecký výstup. Náš asistent na to zapomněl a místo toho, aby řekl na začátku pozadí nebo něco jiného, zakřičel akce. Nikdo na to nebyl připraven. Všichni pobíhali, řešili, co se stalo. Nikdo naštěstí nebyl zraněn. My jsme tuto scénu nakonec použili ve filmu. Snažím se zvládnout veškeré situace. Myslím, že Len má rád, když je poznat, že kaskadérskou scénu dělá herec sám. Takže pokud je to dostatečně bezpečné, snažím se to udělat sama. Poprvé jsme použili navijáky ve druhé scéně, kdy Markus letí přes loď. A mimo to, že jsme použili navijáky, jsme ještě přidali další postavy počítačem. Takže jsme nakonec měli 3 létající osoby. Markus sletí dolů, smete jednoho z hlídačů, čapne druhého a táhne ho ven z obrazu. Myslím si, že když máte okřídleného chlápka, který prochází celým filmem, je tam tendence, že bude vypadat nepřirozeně. Tak proč to neudělat tak, aby mu křídla padala na hruď? Takže když toho chlápka uvidíte zezadu, nevidíte normální postavu. Máte před sebou prostě jen náznak křídel. To nám umožnilo udělat z toho člověka mnohem elegantnější a zajímavější bytost. A když se mění v tu ohavnou věc, vidíte, jak křídla vyrůstají z jeho zad. Lidé za mnou chodili a říkali, hele, už jsem v této branži přes 20 let. Tohle byla nejlepší zkušenost, kterou jsem kdy měl. Měl jsem pocit, že jsem do celé výroby filmu velice zainteresovaný. To bylo skvělé. Jasný důkaz, že jsme něco vytvořili všichni společně. Jsem jeden z lidí, kteří nechtějí chodit do kina a prohlížet si sami sebe na plátně. Ale doopravdy jsem chtěl vědět, jak to dopadlo. Akční scény jsou neuvěřitelné. Vzhled toho filmu, nesnáším chválu, ale vypadá to strašně super. Chci vidět speciální efekty, úžasné záběry a výbuchy, ale musí tam být příběh, který vás zaujme. A ten v tomto filmu skutečně je.